opuštěné, časem zapomenuté, pomalu se rozpadající budovy. Už jen svým vnějším vzhledem nepůsobí na běžného člověka dvakrát vábně a průměrný pejskař na procházce by o takový objekt snad ani nezavadil pohledem. I přesto ale existuje četná komunita lidí, které do sebe taková místa prostě táhnou. Proč by někdo cítil potřebu do tak nebezpečných míst vcházet? Každý to cítí trochu jinak, ale mě osobně tyto stavby přitahují hlavně kvůli jejich historii. Ne, že bych měl přímo potřebu do nich lézt, ale vždy, když procházím kolem nějakého starého smutného stavení, si nemůžu pomoct a musím přemýšlet nad tím, jak dlouho tam asi už stojí. Kdo všechno v něm bydlel nebo pracoval, kolika změnami si prošlo, než se dostalo do současné podoby a hlavně co vlastně zavinilo jeho úpadek. U žádného objektu mě tyto otázky nepronásledují tolik, jako u hotelu, kolem kterého velmi často chodím v podstatě celý svůj život. Tři budovy o 11 podlažích ničeho, krytého okny, která snad nikdy ani nebyla v celku. Vysoký drátěný plot, zabarikádované dveře a na vrcholu této prázdnotou zející barabizny neonový nápis. Vydejte se se mnou tedy na cestu do minulosti a poslechněte si, jak se celý hotel dostal na vrchol, jak z něj potom spadl a kam míří teď. Jo a jeho jméno? Merkur. Píše se rok 1946 a na Ostravsku byla těžba uhlí v plném proudu. Lidé se zde sjíždějí z celé republiky, jen aby se mohli stát horníky a pracovat v jednom z mnoha zde přítomných uhelných dolů. Tento konstantní příliv pracovní síly ale také znamenal úbytek volného bydlení. Proto se už tento rok zrodila myšlenka o výstavbě nového města, které by sloužilo primárně jako ubytovna pro poblíž pracující horníky. Něco takového samozřejmě chvíli trvá, města nerostou jen tak samovolně ze země. Takže k dokončení výstavby a vyhlášení města došlo až o 9 let později, v roce 1955. Dokončení ale není možná tím úplně správným termínem, protože v průběhu následujících let zde přibývaly další a další budovy, jako kino Radost, přírodní divadlo, zdravotní střediska, mateřské školy, základní školy, ale hlavně obytné budovy. Jednou, nebo spíše pěti z těchto budov, byl právě hotel Merkur, navržen architektem Blažejem Heiserem, který měl ruce v mnoha dalších velkých havířovských projektech, jako například v letním koupališti, a také se podílel na vzniku různých soch. Například se sochařem Jindřichem Vilgusem vytvořil tuto sochu matky s dítětem, která stále stojí před základní školou, kterou jsem kdysi navštěvoval. Kdy se otevřely dveře hotelu Merkur, ale není úplně jisté. Povolení k trvalému provozu bylo vydáno 10. června 1968 a člověk by si řekl, že samotný hotel asi musel být uveden do provozu o pár dní později. Ale podle podlesního znalce Jana Šturce, který mi s dokumentem pomáhal, mohlo k otevření dojít vlastně ještě před kolaudací stavby, která ve své době v Havířově rozhodně patřila k těm významnějším. Nechme o ní ale raději mluvit někoho trochu kvalifikovanějšího než mě. Dobrý den. Dobrý den. No tak jmenuji se Ivo Lipina, jo, pracuji na magistrátě města Havlíčkova na stavebním úřadě a mám na starosti agendu povolování staveb, zejména staveb města. Druhou agendu mám na starost památkovou péči. K čemu sloužily budovy v areálu Merkur? Tak první tři budovy, ty jedenáctky podlažní, tak původně byly projektovány jako ubytovny dolů Julius Fučík. Později se to už mohly využívat i ostatní šachty, které se nacházely v regionu. A čtvrtý objekt byl takzvaný společenský pavilon, kde samozřejmě se konaly zábavy a byla tam restaurace. A potom tam byl ještě pátý objekt, který byl podélný, jednopodlažní, a tam byly situovány garáže, tiskárna a pivnice.
Společenský pavilon byl vážně dobře vybavený. Původně se v něm nacházela restaurace s televizí a kapacitou až 200 míst, kavárna o kapacitě 280 míst, banketka pro svatby a večírky, snack bar a bufet. Jedním velkým a také velice komickým původním nedostatkem restaurace bylo, že její venkovní posezení nemělo žádný přímý vchod dovnitř. Vstup byl z opačné strany, takže se museli hadice od výčepu natahat přes okno. Pokud ale tento hotel jednou tak prosperoval, tak jak se jen mohl dostat do té podoby, ve které je dnes? Myslíme si, že to je asi vlivem porevolučních změn. Po revoluci tehdejší vlastník, to bylo OKD, budovu C pronajímal různým živnostníkům, kde například byla projekční kancelář, byl tam i erotický salon, kadeřnictví, manikura, myslím, že tam byla i prádelna a tak podobně. Po roce 89 došlo k útlumu těžby uhlí a tím pádem i likvidaci některých dolů a tím pádem i už útlumu potřeb ubytování horníků a pracovníků tehdejšího OKD. A tím potom došlo ke změně vlastníka. No a vlastník samozřejmě asi neměl ten kapitál na to, aby i hned se vrhnul na nějakou rekonstrukci a tak podobně. Během 90. let to s hotelem nešlo hned z kopce, v jeho prostorách stále fungovalo mnoho podniků, ale postupem času jich ubývalo a ubývalo a celé okolí hotelu chátralo také. Rozhodně rovněž nepomohlo, když se hotel začal využívat jako ubytovna pro osoby bez domova. Touto dobou došlo v okolí ke zvýšení kriminality a přibývalo drobných krádeží a potyček. Po nějaké době byla tato ubytovna zrušena, ale s hotelem už to nikdy o moc lepší nebylo. Během několika let byl zrušen i ten pár podniků, který v Merkuru a jeho blízkosti sídlil, jako restaurace či obchod Hruška, a Merkur zůstal opuštěný. Otázkou je, na jak dlouho? Teď v současné době je tam nový vlastník a ten zaplať pán Bůh, ty budovy rekonstruuje, modernizuje na byty. Upozorňuji na byty, ne na ubytovnu. Jo, protože někteří občané mají obavy z toho, že by se tam mohli nastěhovat nepřizpůsobiví občany, ale není to pravda. To by sám ten vlastník byl proti tomu. A za jak dlouho bychom se asi mohli dočkat konce této rekonstrukce? Podle mých zkušeností stavařských, pokud to půjde takovým tempem, jak to jde do posud, by to mohlo být za tři roky, protože je to finančně náročná akce, jsou to tři budovy jako bytové, jeden společenský pavilon, údajně jsem zaslechl, že se má zbourat, respektive vedle, co je ta čistkárna, garáže, pivnice, tam poslední zmínka, že tam bude Lidl, což si myslím, že je velmi nepravděpodobné, protože ta architektura a urbanismus toho území by byla značně znehodnocena. Všechny objekty, kromě budovy B, kdysi od RPG koupil podnikatel Gabriel Fiegel, který stojí za firmou Merkur Development. Ta teď rekonstruuje Ačko, zatímco na Bčku pracuje firma M4 People. I přes všechny komplikace a úpadky, kterými si hotel za ta léta prošel, to tedy vypadá, že se konečně ubírá ke světlejším zítřkům. Jen čas odhalí, zdali se celý objekt bude takovýmto směrem posouvat i nadále, nebo jestli se propadne do ještě hlubšího zapomnění, než kdy předtím. Jedno je ale jisté, stejné velkoleposti a významnosti jako kdysi už se tyto stavby nebudou těšit nikdy. Jsou to plody své doby, ve které bylo všechno tak trochu jednodušší a omezenější. Ve dnešním klimatu bohužel pro tak velký projekt v této části města prostě není místo.